Gabriel. Nemáme pohlaví ani rod, nemnožíme se, podobně jako lidské duše se nemnoží. Lidská těla ano, ale duše nikoliv. Potom bych se podíval na to, jak se vnímáme fyzicky. Fyzicky se zjevujeme a vypadáme jako humanoidi, ale naše fyzická těla jsou mnohem jemnější a pružnější než lidská. Naše tělo může být v jedné chvíli čistou energií světla a ve druhé chvíli pevnou hmotou. Je to proto, že my jsme našimi těly. Jsou fyzickým vyjádřením naší bytosti a nikoli v nějakým jiným prostředkem či stvořením. Připomínáme svojí povahou spíše duši než tělo. V průběhu historie nám lidské kultury začaly přisuzovat pohlaví mužské nebo ženské, ale my se tak nevnímáme. Nejsme ve své podstatě duální ani fyzicky, ani energeticky. Vzhledem k tomu, že se žádným způsobem neroznožujeme, pohlaví ani jakýkoliv jeho ekvivalent v jiných vibračních úrovních není součástí naší existence. Jsme jednotlivé bytosti, ale můžeme se napojit na naše společenství, když chceme. Často pracujeme ve skupinách, pohybujeme se ve skupinách a objevujeme se ve skupinách. Avšak tyto skupiny nejsou statické a trvalé, naopak jsou velmi otevřené a proměnlivé. Jako jednotlivci jsme odlišní jeden od druhého. Naše jedinečná osobnost ovlivňuje způsob, jakým na sebe bereme své úkoly a jak je řešíme, jak se fyzicky projevujeme. Jinak řečeno, to, v jaké fyzické podobě se objevujeme a jak nás jiné druhy vnímají, je projevem naší individuality. Proto je každý z nás vnímán odlišně a to jak v rámci svého druhu, tak i mezi jinými druhy. Já jsem byl například lidmi často považován za ženu, nebo v křesťanských kulturách milně za Ježíše. Jiní andělé mě vnímají jako fyzicky subtilního, jemného, menšího než je průměrný anděl, přívětivého, měkce hovořícího a trpělivého. Proto jsem často žádán, abych pomáhal v situacích, kde jsou přítomny děti nebo válečníci. Takže jak bych se popsal? Když bych využil tvůj slovník, řekl bych, že jsme taková zákaznická podpora – Technici, kteří vstupují do vaší počítačové hry a opravují závadu tak, abyste mohli dál hrát, avšak to je role, není to, kým jsme. Gabriel se odmlčel, po několika minutách pokývl hlavou a bylo jasné, že pro tuto chvíli považuje otázku za zodpovězenou. Inelia, řekl si, že existujete, kdykoliv je to zapotřebí, to znamená také v naší lineární budoucnosti tady na zemi, viď? Gabriel, ano ve všech. Inelia, V této budoucnosti, počkej ve všech, ve všech našich budoucnostech, máš na mysli různé pozemské časové osy, takzvané timelines? Gabriel. Ano, a také všechny časové osy každého jednotlivce zde na Zemi jsou nekonečné do té doby, než je on učiní konečnými tak, že nejdříve z nekonečná možností udělá mnoho časových os, tedy variant budoucnosti, potom jen několik a pak jednu. Inélia, tak tohle mě zajímá, jestli to chápu správně, tak říkáš, že každý člověk začíná svoji cestu v lineárním čase s tím, že má k dispozici nekonečné množství časových os, ale postupně se díky jeho výběru se běhnou a zacílí v jednu? Gabriel, ano, to se děje i na úrovni druhu, čím starší druh je, tím méně časových os má k dispozici. Inélia, páni, no dobře, tak jsi si tím jistý? Gabriel, ne, samozřejmě, že nejsem. To je pouze moje vnímání reality. Taký vnímám já, taký vnímá můj druh. A my víme hodně o otázce času a záležitostech, které se času týkají, včetně časových os. Může to být tak, že jako člověk, kde životem odpadává více a více časových os, díky tomu, jak vnímá jejich roli ve svém životě a také v životě svého druhu. V tomto scénáři mají lidé vždy nekonečně mnoho časových os, ale vnímají jich postupně méně a méně, jak se soustředí na jeden svůj životní směr. Inélia. To je fascinující. Chápeš, že jak vnímáš realitu ty, nemusí být nutně realitou pro další bytosti ve vesmíru? Líbí se mi to. Chtěla jsem se tě zeptat, jestli do budoucna vidíš možnost, že by lidské bytosti mohly jednoduše spolutvořit s tvým druhem. Místo toho, abychom vás měli jako opatrovníky nebo chůvy, stali byste se spíše partnery při tvoření. Gabriel, chůvy! <laughs> hmm, no, o tomhle jsme ještě nediskutovali. Tvůrci reality jste vy lidé, my jsme spíše opraváři reality nebo opatrovníci nově se rodících realit. Netvoříme realitu. A to je, myslím, částečně důvod, proč jsme tak fascinováni vámi a dalšími druhy, které tvoří. Je to také důvod, proč jsme tolik ochotní se na tom podílet a přijmout jakoukoliv roli.